To je krásné číslo. Já už jsem tak minus, že bych prohrál i nevím co, ty. Ještě se nehraje o prachy. To je o tom, že jsme se bavili, to je prostě na zabití to. Zbytečný úplně hod. Jsem úplně nervózní z těch foťáků. Jsi zvykej. Ježišma, pařina ne! Už tam dáš.